Jako první graf si odvodíme, jak vypadá mezní užitek. My budeme vědět, že funkce toho celkového užitku má takovýhle konkávní tvar. A teď musíme vlastně tedy odvodit, jak vypadá ten mezní užitek. My víme, že mezní užitek spočítáme tak, že zderivujeme celkový užitek podle Q. Tedy vlastně řešíme, jak se změní tohle, ten celkový užitek, když se Qčko změní, řekněme, o 1. No a to můžeme dělat následovně. My si budeme dělat ty změny, tohle znamená teda délka té přímky bude znamenat třeba, že vzroste množství spotřebovávaného statku o 1, no a díky tomu vzroste užitek o takovouhle hodnotu. No a budeme pokračovat. Zase se nám zvedne množství statku spotřebovávaného třeba toho dalšího piva o 1 a zase nám to přinese nějaký dodatečný užitek. Jo, ale můžete vidět, že ten dodatečný užitek, ta délka téhle z té úsečky je kratší, než to bylo zde. Tedy díky tomu, že jsme si dali další pivo, tak to znamená, že ten náš celkový užitek vzrostl méně než v tom předchozím případě, než tady. No a uděláme další změnu. No a tady už to jedno pivo, že ho zvedá ten celkový užitek, prostě jenom nám vzroste jenom o tuhle tu vzdálenost. Pak tu bude nějaká tečna, že jo, která je vlastně vodorovná nebo rovnoběžná s tou osou X. No a pak bude další přírůstek, ale zde už vidíme, že to další pivo, jo, ta vzdálenost, tak to znamená, že nám klesá ten celkový užitek, protože jsme byli někde zde a díky tomu dalšímu spotřebovávanému statku jsme se dostali někam sem, takže nám klesl. No a jak teďkon teda nakreslit ten mezní užitek? My teda vidíme, že tím, jak jsme spotřebovávali další a další statek, tak nám sice ten celkový užitek rostl, ale znamená to klesajícím tempem. To znamená, že tyhle ty přímky se zkracovaly a zkracovaly. Až tady vlastně už je to zase záporný. V bodě, kde ta funkce má svoje maximum, což znamená, že je zde, tak my když k ní uděláme právě tečnu, jako je tahle červená přímka, tak je právě rovnoběžná s tou osou x. To znamená, že tam ta derivace má hodnotu 0. Takhle se vyšetřuje extrém funkce. Jo? Derivujeme ji a položíme rovno 0 a zjistujeme extrém. No a jelikož derivace celkového užitku podle Q je právě mezní užitek, tak právě pro tohle to Q, pro tohle ten výstup, musí být ten mezní užitek roven 0. Takže si to tu zakreslíme. No a protože teda víme, že jo, tady to klesá, tak to bude vypadat nějak následovně ta funkce toho mezního užitku s tím, že tady odsud, když jdeme dál, tak ten mezní užitek je záporný, protože to další kvéčko, to další pivo, jak jsme mohli vidět tady, už snižovalo ten celkový užitek. Tedy, když to snižovalo ten celkový užitek, to další pivo, tak mezní užitek musí být záporný. Zde je mezní užitek kladný, ale klesá. A je to právě tím, že ty trojúhelníčky, že se nám tahle ta přímka stále zkracuje, až tady vlastně vymizí. V uvozovkách to trojúhelníčkování, co jsem dělal v předešlém případě, nemůžeme po každé úplně udělat z grafických důvodů, že by se nám to tam nevešlo, nebo je to zdlouhavý. Proto můžeme dělat tečny k té funkci celkového užitku a koukat se, co se děje vlastně s jejich sklonem, protože derivace té funkce graficky vlastně nám určuje směrnici té tečny. Takže my si uděláme první tečnu, jo, přibližně si představte, že je to tečna, pak uděláme druhou tečnu, třetí tečnu. Vidíte, že ta tečna se stále splošťuje, až tady vlastně bude mít ten sklon, že je nula, to znamená, že je ta červená teda přímka rovnoběžná s tou osou x. No a když budeme pokračovat dále, tak ta tečna už bude mít tu zápornou směrnici, že jo, už je klesající, jak můžete vidět. No a z toho krásně právě můžeme odvodit vždycky jakoukoliv mezní veličinu, nemusí to být jenom mezní užitek. Takže ještě tohle je teda ten bod nasycení, jo, je to extrém, tedy derivace se musí rovnat nule, tedy mezní užitek se musí rovnat nule. Zase si označíme ten výstup, to kvéčko, a můžeme si nakreslit tu funkci toho mezního užitku. Tak protože že jo, ten sklon, ta směrnice té tečny je kladná
ale splošťuje se. Tedy tím, že se splošťuje, mezní užitek klesá, ale protože je ta směrnice kladná, tak mezní užitek je také kladný. Tady je sklon nebo směrnice 0, proto musí být i ta derivace rovna 0, tedy mezní užitek je roven 0, a protože zde už je ta směrnice té tečny záporná, tak musí být i ta derivace, tedy ten mezní užitek, záporný. No, abychom to opravdu chápali, tak si ukážeme nějakou hypotetickou funkci celkového užitku, která bude vypadat třeba následovně. To znamená, že tím, jak spotřebáváme další a další typ piva, tak nám stále roste ten celkový užitek. Tedy jak bude vypadat ten mezní užitek. Uděláme si zase jednu tečnu, druhou tečnu, třetí tečnu a vidíme, že ta tečna je stále strmější. Jo? Roste nám ten sklon. Tedy to znamená, že ta derivace, ten mezní užitek musí také růst. Proto je tohle je stále strmější, strmější, roste ten sklon, proto bude muset třeba vypadat ten mezní užitek následovně. Jo, teď bude záviset, co je tohle přesně za funkci. Tady je nejdůležitější, aby ten mezní užitek byl prostě jenom rostoucí. A ještě si ukážeme na tomhle příkladě to trůhelníčkování, takže zase nastane nějaká změna v té spotřebě toho kvéčka. No a díky tomu se nám zvedne celkový užitek. A ten celkový užitek, ta změna, má velikost téhle z té přímky. No, zase stejně dlouhá přímka bude někde zde a opět, díky tomu, že jsme si dali třeba to další pivo, tak náš celkový užitek vzroste o tuhle tu vzdálenost. Vidíte, je mnohem delší, mnohem větší ta změna, než bylo zde. No a když to uděláme někde tady, tak nám bude končit ta přímka někde úplně nahoře. Takže to znamená, že díky tomu, že spotřebáváme to další Q, stále další Q, tak ten náš celkový užitek roste vlastně rostoucím tempem, protože tahle ta přímka se stále prodlužuje. Tedy to znamená, že musí růst i ten mezní užitek, právě díky tomu, jak se nám zvětšuje délka téhle z té přímky. No a nakonec si představíme trochu složitější funkci. Já ji to ukazuju proto, že když pochopíte, co to je ta derivace vlastně, v tomhle případě tedy, co je ten mezní užitek a jak se to kreslí, tak pak už nebudete mít problémy vůbec u produkční funkce ani u nákladové funkce. Takže zase musíme zjistit, jak reaguje ten celkový užitek na tu změnu. Takže uděláme si první tečnu, uděláme si druhou tečnu. Vidíme, že ta druhá tečna oproti té první je strmější, tedy ten sklon roste. Když roste ten sklon, to znamená, že nám musí růst i ta mezní veličina, tedy ten mezní užitek. Uděláme si další tečnu a už můžeme vidět, že ta zelená tečna je plošší oproti té předchozí modré tečně. To tedy znamená, že někde tady musel nastat nějaký zlom, od kterého ten mezní užitek musí klesat. Protože uděláme další tečnu a vidíme, že skutečně ty tečny jsou stále plošší a plošší, tady jich můžeme nekonečně mnoho, takže můžeme kreslit, jsou plošší a plošší, tedy ten sklon klesá, klesá, až bude nulový, tedy tady je extrém téhle z té funkce celkového užitku, což znamená, že když sklon je nula, musí být mezní užitek při tomhle z tom Q taky nula. Uděláme další tečnu a už vidíme, že ten sklon, že ta směrnice je záporná. No a když je tedy ta směrnice záporná, tak musí být i hodnota derivace záporná, tedy musí být pod nulou, budeme ji hledat někde tady. Takže si, aby se to nakreslili, nakreslíme si tedy extrém, že jo, tady bude mu rovno nule a zde bude bod, výstup nebo kvét, spotřeba, dokud vlastně, že jo, rostl ten mezní užitek a od tohoto bodu klesal právě díky tomu, jak se tady měnily ty sklony. Takže ta funkce toho mezního užitku může například vypadat následovně. Ještě já tu vždycky říkám směrnice a sklon. Směrnice může být záporná a sklon, myslím, že nemůže být podle správné definice záporný, ale jelikož někdo neví, co je přesně směrnice, co je sklon, tak já tady třeba řeknu, že i ten sklon je záporný a bude to znamenat takhle
tohle, že ta funkce je tedy klesající. No a nyní se koukneme na možný tvar indiferenčních křivek, který byste mohli dostat do testu. Mohli by se vás zeptat, jestli to může takhle být. Samozřejmě, jak to nemůže být doma mikro 2, tak tady by měl vědět, že je porušen právě zákon té transitivity. A kdo má mikro 1, tak mu stačí, že musí vědět, že to tak nemůže být. Takže ten zákon transitivity. My si zde uděláme tři případné spotřební koše, že jo, nějaký spotřební koš A, který se skládá z takového množství statku X a z nějakého takového množství statku Y. To samé koš B a koš C. Protože koš A i koš B leží na stejné indiferenční křivce, v tomhle případě tedy na U2, tak to znamená, že oba dva ty koše představují pro toho daného spotřebitele stejně velký užitek. To samé platí ale pro koš A a pro koš C, protože zase oba dva ty koše leží na stejné indiferenční křivce, takže opět by ty dva koše měly představovat stejně velký užitek. Jo? No ale jelikož Bčko leží na U2 na vyšší indiferenční křivce než koš C, a jelikož čím je vyšší indiferenční křivka, tak bychom měli vědět, že ta je spojena s vyšším užitkem, tedy koš B by měl tomu spotřebiteli přinášet větší nebo vyšší užitek než ten koš C. No ale když je A stejně dobré jako C a A je stejně dobré jako B, tak nemůže být B lepší jak C. B by mělo být správně stejně dobré jako C. Takže v tomhle případě proto je porušen ten zákon té transitivity. No a nyní si ukážeme, co představuje vlastně ta indiferenční křivka. Budeme mít dva statky, pivo a rum a indiferenční křivku. No a ten spotřebitel může konzumovat nějakou kombinaci těch statků, která je dána bodem A, tedy to znamená, že konzumuje 7 rumů a 1 pivo. Nebo může mít nějaký koš B, který představuje kombinaci 4 rumy a 2 piva, nebo koš C, 2 rumy a 4 piva, nebo koš D, 1,5 piva a 1,5 rumu a 6 piv. No a teď jde o to, že si ještě musíme říct, že vlastně všechny tyhle ty koše pro něj představují stejně velkou hodnotu užitku. Takže on je indiferentní, proto indiferenční křivka, zdali bude mít ten bod A, nebo bod B, nebo bod C, nebo bod D. No a protože ta mezní míra substituce v té spotřebě nám vlastně říká, jak mezi sebou ten spotřebitel bude ochoten nahrazovat ty dva statky, aniž by se jeho užitek změnil, nebo aby se nezměnil prostě, tak zde si to právě ukážeme. Takže nejdřív má nějaký spotřební koš, kde má hodně rumu, ale málo piva, má jenom 1 pivo a 7 rumů. No a aby se dostal na spotřební koš B, tak je ochoten zdát se tedy celých 3 rumů, aby dostal teda to 1 pivo navíc, aby je měl 2. To samé, když budeme mít bod C, ten spotřební koš, 2 rumy, 4 piva, tak aby se dostal do bodu D, tak bude ochoten už jenom se vzdát půlky rumu, aby dostal, dokonce musí být kompenzován 2 pivama, jo, tady jsou 2 piva. Takže vidět, že ta ochota vzdát se toho jednoho statku ve prospěch toho druhého vlastně klesá tím, jak se zvedá to množství toho piva. Samozřejmě, kdybychom šli obráceně, kdybychom šli od bodu D do bodu C, B až do bodu A, tak je to přesně naopak. A nyní si ukážeme jiného spotřebitele, který teda má také nějaký v vozovkách vztah k tomu rumu a pivu, ale můžeme vidět, že ta indiferenční křivka vypadá jinak, takže jeho ochota mezi sebou ty dva statky substituovat, nahrazovat bude jiná. Uděláme si zase 4 spotřební koše, takže první, druhý, třetí, čtvrtý, tak budeme zase obměňovat nebo budeme přesto 1 pivo. No a zde vlastně vidíme, jak ta ochota zbavovat se v uvozovkách, nahrazovat ten rum za to pivo bude mnohem menší, než byla v tom předchozím případě. Jo, protože aby se dostal do bodu B, tak je ochoten vzdát se tolikle rumu, aby dostal to dodatečné pivo. Půjdeme dál a budeme porovnávat vlastně ty vzdálenosti. Jo, že ta vzdálenost prostě nechce se ho už tady vůbec vzdávat toho rumu,
Jo, a kdybychom byli někde tady, tak tady bude strašně malá ta vzdálenost a aby se vzdal to trošičku rumu, tak by třeba potřeboval dostat hodně piva, jo? Teď tady bychom si udělali stejně zase ten trouhelník. Takže zde ten spotřebitel nechce jen tak se vzdát v uvozovkách toho rumu oproti tomu předchozímu, jako by se ho váží více. No a nyní si ukážeme další typy indiferenčních křivek, se kterými se můžeme setkat. Takže první, zde tedy ty indiferenční křivky mají pozitivní směrnici, to znamená, kdybyste tady udělali tečnu, tak není klesající, ale je rostoucí. A co to bude znamenat pro nás? Tedy tahle ta indiferenční křivka přestaje užitek u 1, tahle u 2, tahle u 3. Jo, a jelikož víme, čím jsme na vyšší indiferenční křivce, tím je spojena s vyšším užitkem. Tedy zde to znamená, když si uděláme takhle body, tak ten užitek poroste tímhle s tím směrem. No a proč? Protože budeme mít třeba nějaký, můžeme mít zase statky, ale nemusí to být vždycky statky, může třeba tohle je případ indiferenčních křivek pro vztah mezi výnosem a rizikem. No ale když budeme mít ty statky, tak mám nějaký třeba zase ty čtyři piva a jeden rum. No a vidím, že když se posunu na vyšší indiferenční křivku, v tomhle případě tedy na tu U3, tak to je spojená s dvěma statkama Y, takže s dvěma rumama a pouze s dvěma pivama. Takže vlastně v tomhle tom případě ten spotřebitel ocenil to, že mu zrostl ten statek Y, tedy má více rumu, a klesl mu statek X, tedy kleslo mu množství piva. To znamená, že to pivo pro něj bylo nežádoucí. Čím ho bude mít míň, a naopak čím více bude mít toho statku Y, tím je to pro něj výhodnější nebo přináší mu to vyšší užitek. No a další budou preference, kdy jeden ze statků bude lhostejný. Takže ty budou vypadat takhle a teď jde o to určit, jestli je lhostejný statek, nebo se jak říká neutrální, ten statek X nebo statek Y. Tak si vyznačíme ještě směr růstu preferencí, takže zase čím půjdeme výš, tak to bude představovat vyšší užitek pro toho spotřebitele. No a vezmeme si třeba dva kusy toho statku X. A můžeme vidět, že když ten spotřebitel dostane 5 kusů statku Y a 2 kusy statku X, tak bude zde tedy na indiferenční křivce U1. No ale když dostane těch statku 8, těch statku Y, ale bude mít stále statku X2, tak se zase posune na vyšší indiferenční křivku. No a to samé bude platit i nadále. Takže je vidět, že vlastně ten statek X neovlivňuje ten užitek toho spotřebitele. Kdyby jsme byli třeba tady, jo, měli bychom nějaký tady množství, můžeme si říct třeba i extrém 1000, a k tomu by bylo přiřazeno 5 kusů statku Y, tak by se ten užitek stále nezměnil, byl by u 1 stejně, jako je to v tomhle případě, kdy máme těch 5 kusů statku Y a 2 kusy statku X. Takže X je statek lhostejný. No a pak můžeme mít druhý případ, kdy ty indiferenční křivky budou vypadat následovně. Tohle je tedy zase směr těch preferencí, tedy u 1 představuje nejmenší užitek, u 3 nejvyšší. No a když si označíme zase nějaké ty body a představíme si, že například ten spotřebitel má 8 statků Y a 4 statky X, tak to představuje nějaký užitek U1. No, ale může mít třeba jenom jeden statek Y, ale bude mít 8 statků X a už se dostane na tu nejvyšší indiferenční křivku, co ji tady máme nakreslenou. Tedy zde to znamená, že ten statek Y je naopak tím lhostejným statkem, který nemá vlastně vliv na ten užitek toho spotřebitele. No a ještě si ukážeme další typ možných indiferenčních křivek. A představme si, že můžeme najednou sledovat dvě zprávy, jo? Budeme moc koukat na ČT1, ale i na Novu. No a tenhle ten spotřebitel se bude na ty zprávy na TV Nova koukat třeba s oblibou jenom tak 2 minuty, protože bude třeba zvědavý, co má na sobě zrovna Borhiová, ale od těch 2 minut potom už mu to jakoby bude dělat špatně, akorát se bude u toho naštvávat. Takže jak bude vypadat ty indiferenční křivky? My si musíme zvolit nějaké to množství toho statku, zde to budou 2 minuty, uděláme si tady takovouhle přímku nahoru, která to rozdělí vlastně. No a ty indiferenční křivky budou vypadat následovně.
Můžeme tady právě vidět, že na téhle z té levé straně, to znamená, že ať už bude sledovat čím více ČT1 i čím více jakoby té novy do těch 2 minut, tak poroste jeho užitek. Jo, můžeme si představit tady nějaký bod, že jo, a pak třeba bude tady ten bod, který bude, nebo tady ten bod, který bude obsahovat jak více té TV Nova, tak ČT1. Ale jakmile prostě přesáhneme ty 2 minuty, tak už můžeme vidět, že právě ten užitek z toho sledování té TV Nova bude pro toho spotřebitele záporný. A často se právě v tom grafu vyskytují směr těch preferencí, kdy tady můžeme vidět, tímto směrem rostou preference, ale jak se to zláme, přelomí přes nějaký ten bod, tak naopak porostou zase takhle ty preference. Čím méně potom bude toho statku X, jo, tedy koukání na TV Nova, tím lépe. A sem si samozřejmě můžete vymyslet jakýkoliv statek, tady je důležité právě ta hranice, o které se to láme, kdy vlastně ten spotřebitel začne vnímat ten statek negativně. No a pak ještě si ukážeme jednu možnost, kdy se to zase bude nějakým způsobem lámat. Řekněme, že to bude u množství statku 7. Já jsem upřímně, mě nenapadlo, co jsem dát. Nechtěl jsem dávat čokoládu ani nějaký sušenky. No ale co to bude znamenat, když ty indiferenční křivky budou vypadat následovně. Když po ní půjdeme, jo, tak můžeme vidět, že samozřejmě nějakým způsobem mezi sebou ten spotřebitel tady bude nahrazovat za Y ten statek X. Čím půjdeme na tu vyšší indiferenční křivku, tak můžeme vidět, že čím více bude Y, tím více musí být X a dostáváme se tedy na vyšší indiferenční křivku. Ale od určitého bodu, tady tedy od těch 7 kusů, začne být ten spotřebitel vůči tomu množství toho statku X vlastně lhostejný. Ten statek se pro něj od tohle z toho, až od tohle z toho množství od těch 7 stává neutrálním. Proto můžeme vidět, že ať už tady odtud budu spotřebovat kolik chci toho statku X, tak to nebude mít vliv na velikost toho mýho užitku. A od této hranice dál už bude ten můj užitek růst, tedy s tím, kolik budu spotřebovávat potom toho statku Y. Jo, můžete si představit, že budeme tady, jo, máme nějaké množství statku Y, můžu mít obrovské množství statku X a pokud se chci posunout na vyšší diferenční křivku, tak to bude právě záviset pouze na té spotřebě statku Y. No, nemohl jsem sem dát právě moje oblíbený pivo a rum, protože pochybuju, že pro někoho je to pak po určité množství lhostejný statek. No a dalším typem preferencí budou statky, když budou dokonalé substituty nebo dokonalé komplementy. Já jsem zde vymyslel, nevím, jestli je to úplně hodný, ale že budou dokonalé substituty pro někoho, třeba kolik hodin stráví v hospodě a kolik hodin stráví v posilovně. Indiferenční křivka je potom takováhle přímka. Jo, a čím tedy budeme na vyšší té indiferenční křivce, tak to znamená, že teda to představuje vyšší míru toho užitku pro toho spotřebitele. Jo, neplést si to s linií rozpočtu. No ale co je zde důležité? V čem se často dělá chyba? My si vyznačíme nějaké ty jakoby spotřební koše zase, nebo nějaké ty kombinace. Jo? Takže pro toho spotřebitele třeba 6 hodin v hospodě a 1 hodinu v posilovně bude znamenat stejný užitek jako 4 hodiny v hospodě a 2 hodiny v posilovně. No a teď, když bude v tomhle tom bodě a bude se chtít dostat sem, že jo, tak se musí vzdát 2 hodin v hospodě a za to musí být kompenzován 1 hodinou v posilovně. No a když si uděláme někde jinde stejnou kombinaci, tak vidíme, že vlastně tahle ta délka je stejná jako délka téhle z té přímky a to samé platí i pro tuhle tu přímku. Takže z toho vlastně plyne, že ta mezní míra té substituce je po celou dobu konstantní. Jo? V tomhle tom případě to znamená, že ten spotřebitel je ochoten nahrazovat vlastně 2 hodiny v hospodě za 1 hodinu v posilovně. Jo? Ten poměr je vlastně konstantní, je to 2:1. A když to právě někdy uslyšíte, tak si budete často myslet, že se jedná o dokonalé komplementy, ale v tomhle tom případě to nejsou dokonalé komplementy. Je to jenom to, jaký ten poměr mezi sebou je ten spotřebitel ochoten ty 2 statky nahrazovat. Jo, protože mezní míra substituce ve spotřebě je vlastně směrnice tečny k té indiferenční křivce a protože tady ta indiferenční křivka je přímka, takže všude má stejný sklon, tedy ta mezní míra té substituce v té spotřebě musí být všude stejná. No a dalším typem jsou tedy dokonalé komplementy,
kdy ta indiferenční křivka teda vypadá následovně, že je tu ten kraj, zase klasika lyže vázání, ten spotřebitel musí ty dva statky, že jo, spotřebovávat současně. Musí mít v tomhle případě jednu lyži, jedno vázání. Protože když bude mít dvě lyže a jedno vázání, nemá vyšší užitek, protože že jo, k čemu by mu to bylo. Aby se dostal zase o ten, na tu vyšší indiferenční křivku, aby si vlastně dostal sem do tohohle z toho rohu, tak by musel mít dvoje lyže a dvoje vázání. Jo, tady ten případ. Troje lyže, tři vázání. No a ten rozdíl vlastně oproti tomu, oproti těm dokonalým substitutům, co jsme řešili tady, je to, že ty statky se spotřebovávají v určitém poměru. Zde je to jedna ku jedný. Nebo někdy máte třeba že kafe a dvě lžičky cukru. Takže je to asi dvě ku jedný. Tedy zde to znamená, jak je ten spotřebitel ochoten mezi sebou ty statky směňovat a zde to znamená, v jakém poměru je spotřebovává. V téhle části si ukážeme všechny možné kombinace linie rozpočtu. Takže budeme mít tedy tu linii rozpočtu, kde ten prostor pod ní představuje soubor tržních příležitostí. Že jo, bude tu nějaká případná kombinace, kterou může ten spotřebitel spotřebovávat, tedy piva a rumu. No a maximum tedy zde znamená, že bude buď kupovat, když bude kupovat jenom rum, tak maximálně si může dovolit 10 rumů a když bude kupovat pouze pivo, tak si maximálně může dovolit pouze 40 piv. Jo, protože že jo, tady jsme v tomhle bodě, když se koukneme sem, rumu je 0, piv je 40, když jsme tady, rumu je 10, piv je 0. No a teď co se tedy stane, když se bude měnit cena. Takže co bude znamenat tenhle přímka, když se také pootočí, tak co se stalo s cenou rumu? Nic, protože za ten celý svůj důchod si stále můžu koupit 10 rumů, takže s tím si nic nestalo. Ale co se stalo s cenou piva? Vidíme, posunuli jsme se sem, že jo? Jelikož na téhle ose to představuje množství toho statku, žádný ceny, ale množství statku, můžeme si koupit více jak 40 piv, jelikož se nám nezměnil důchod, musela klesnout cena piva. Když uděláme to takhle, můžeme si nyní koupit méně než 40 piv, maximálně, že jo? Tady jsme si kupovali maximálně 40 piv, tady to třeba bude 35, takže cena piva musela vzrůst. Tak, obráceně. Zase, důchod se neměnil, co to znamená? Maximálně, když budu nakupovat jenom pivo, můžu si koupit stále 40 piv, takže s pivem, s cenou piva se nic nestalo. Ale vidím, že maximální množství toho rumu mi kleslo. Už to není 10, ale třeba to bude jenom 8. Takže cena rumu musela se zvednout. No a naopak, když to bude vypadat takhle, tak maximálně si můžu kupovat více rumu než před nějakou tou změnou. Tedy muselo dojít k tomu, že se cena rumu snížila. No, další změna bude vypadat takhle. Co to třeba teď může znamenat, že jo? Můžu si koupit více piva vidím, než předtím, ale méně rumu. Tedy cena rumu se musela zvednout a cena piva musela klesnout. Naopak, když to bude vypadat takhle, že jo, tak můžu si kupovat méně piva, takže cena piva musela vzrůst, ale můžu si kupovat více rumu než předtím, tedy cena rumu musela klesnout. Tak a poslední změny, když dojde k tomuhle, že jo, rovnoběžný vlastně posun, tyhle dvě přímky jsou rovnoběžné, takže buď se nám zvýšil příjem, anebo to také může znamenat, že došlo k proporcionálnímu poklesu ceny rumu a ceny piva. To znamená, že se pivo i rum zlevnili vlastně o jakoby stejnou míru, jo? Takže ten sklon se nezměnil, protože ten sklon je právě daný tím poměrem těch cen těch dvou statků. No a nebo naopak, tohle znamená, že nám poklesl důchod, máme méně peněz, takže si můžeme koupit méně rumu a méně piva celkem. A nebo samozřejmě to může znamenat zase proporcionální růst cen rumu a piva. A ještě si určíme optimum, takže máme ty indiferenční křivky, které představují ty preference toho spotřebitele, linie rozpočtu, která zase představuje to, co si může koupit. No a můžeme mít tedy tři body tady třeba, že bod C a B, my víme tedy, že bod optima spotřebitele je bod A,
protože se zde ta linie rozpočtu dotýká nejvyšší možné indiferenční křivky. Kdyby spotřebával koše C a B, tak sice na ně má, protože prochází tou linií rozpočtu, ale tím, že by přerozdělil tu svoji spotřebu, tak se dostane na vyšší indiferenční křivku. No a tahle indiferenční křivka představuje tedy vyšší míru užitku než tahle. V tom bodě optima byste si měli pamatovat, že právě ta linie rozpočtu je tečnou k té indiferenční křivce. Takže se vlastně v tomhle bodě musí rovnat ty sklony nebo směrnice těch tečen. Tedy my víme, že směrnice té tečny pro tu indiferenční křivku je dána právě tou mezní mírou substituce ve spotřebě. No a sklon nebo směrnice té linie rozpočtu je dána právě poměrem těch cen dvou statků. Takže to musíme dát dohromady a máme ten slavný vzoreček, který si musíme pamatovat a díky kterému to všechno vypočítáme. No a to předchozí optimum představovalo takzvané vnitřní řešení a my si ní ukážeme ještě rohové řešení. Závisí právě na těch spotřebitelovou preferenci. Když budou například vypadat ty indiferenční křivky takhle a linie rozpočtu, která, jak víme, je dána právě poměrem těch cen, bude vypadat následovně, tak vidíme, že zde nenajdeme žádný bod, kdyby ta linie rozpočtu byla tečnou té indiferenční křivky. Takže v tomto případě to znamená, že ten spotřebitel bude nakupovat pouze statek Y a nebude nakupovat žádný statek X. Ale co je důležité, je to právě dáno jak tedy těma spotřebitelovými preferencema, tak cenou těch statků. Může dojít pak ale k takové kombinaci cen, kdy můžeme dostat už to vnitřní řešení. A to například bude vypadat následovně. Kdyby prostě došlo k tomu, že statek Y se nám o něco zdraží a statek X naopak se nám o něco zlevní, tak vidíme, že ta přibližně, že ta linie rozpočtu je už tečnou k té indiferenční křivce a měli bychom teda optimum zde. A teď si ukážeme přebytek spotřebitele. Budeme mít nějakou poptávku o křivku, kde víme tedy, že je shodná s mezním užitkem. No a co nám to říká? My víme, že ten spotřebitel bude ochoten za ten jeden statek platit 10 korun. Aby si koupil druhý statek, bude ochoten za něj zaplatit 9 korun, za třetí 8 korun a tak dále a tak dále. No a když tedy bude ten statek stát 6 korun, tak to znamená, že ten spotřebitel si jich bude kupovat celkem 5. No ale protože s ním nikdo nesmlouval, že jo, takže všechny ty statky stojí těch 6 korun, ne pouze ten pátý. Tedy to, co on by byl býval ochoten zaplatit za ta jednotlivá a dodatečná množství, mu zůstane a tím pádem to, co mu zůstane, tak to je tenhle ten trojúhelník a my tomu říkáme přebytek spotřebitele.